Hejo, já jsem Shadrana a vítejte zpět u cesty na legendu Hearthstoneu. Velký goldy. Ne, proč máš vždycky ty 40 goldový questy? Ještě jsem dostal ani jen 50, ani jen 60. Každopádně, čas pořádně potelhat ranket a dostat se ideálně tak o 2-3 ranky, veš, v tomto videu. Jo, to takový plán. Mimochodem teďkon je den číslo 7. Jdem na ně. Shall be mine. Šaman. Co tu děláš, šamane? Nerd mage. O! Šaman tady přeskakuje první kolo. Velká chyba. Velká chyba přeskočí první kolo, protože potom bude složitější to druhý kolo. To ten golem. Jsem to věděl. Jedna možnost, overwhelming na tuhle útok, tady z toho zbyde jedna jednička. A zahrát Voidwalker. Druhá možnost nechat to na poli a v dalších kolech to nebude moc dobrý. Takže předpokládám, že třetí kolo jsou vlci. A teď jsem si uvědomil, že vlastně má jenom dvě many. A já jsem měl ten coin. OK, žádný vlci v tajném kole. Zkus to ten loto. Třeba ti pane spell damage, kámo. A nebo taky ne. Easy game. Hvězdičky zdarma. To je ono. Jeden zabitý minion. OK, tady ten quest se bude dělat dlouho. Nějaký rusák. OK. Tady ty tři karty jsou takový celkem v pohodě. Tady tu bych asi mohl zahodit. A ten creeper by byl lepší proti rogoj. Tohle jaký lepší proti rogoj. Protože v podstatě to schytá ten backstep dozad, že jo, ale potom to vytvoří ještě tu kartu navíc. Tak všichni mají to kytičkový pozadí. Ale já backstep, OK. Já mám coin na štěstí, takže to vypadá docela v pohodě. Dobrá. Plán je, tohle nedostane Shadow Strikem dozad. A nadělá to spoustu damage na obliče. Plán zabral. V jeho ruce není ani sub, ani Shadow Strike. Nebo aspoň ten sub nechce zahrát. Ono. Schovej to za ten taunt. Řekl bych, že tohle proti Rugu je lepší než ten Possessed Villager. Že když Fan of Knife ne, tak tady to je zraněný, potom ten dokáže zacílit backstabem a podobnýma věcma. Eviscerate, OK. A navíc to blokuje tu dageru, že takhle to je taky výhodnější. To je ono. Implosion. Alternativa. Útok, vyměň to. Tady ty tři. Tady to vytvoří kartu, v dalším kole mám kartu za tři, za čtyři a za jedna. A nebo v dalším kole tohle plus ta trojka, co to vytáhne. OK. Myslím, že Implosion je lepší. Jej, Golden Impové, jsou zpátky, haha. Jej, čas na sub, assassinate, backstep, jak tohle zabiješ, eviscerate, ten druhej. Tohle vypadá skoro jak GG, ale jenom skoro. OK. 3, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Skoro, skoro. Bych potřeboval neskutečně dobrý knife na jeho hlavu. Jak to už zdal. Jej, dvě hvězdičky. Win streak je zpátky. Nice. Jeden zabitej minion. Jak něho ten freeze mage posledně sundal ten win streak, tak win streak je zpátky. Jedem dál. Gul'dan versus Malfurion. I must protect the wild. Your soul shall be mine. Druid. Knife juggler je dobrý. Councilman je dobrý. Possessed villager je v pořádku. Druhý knife juggler, výborně. Aspoň to mají ty karty všechny spolu synergie. Není to tak zlý. To není coin. Living Roots. Juggler, útok. Pade napade, ženu už trefí toho do druhýho. Protože přemýšlí. On má ještě ten coin v ruce. Ještě, jestli má innervate, tak je možný, že mu má možnost zahrát něco za dva. Třeba pantera. Jako buff, že tady toho by udělal dva dvojky. A čím přemýšlíš? Udělal bych ti tady díru do podlahy, kdyby tady to nebylo tak nerozbitný tady to pole. Tady je jediný, co snad jde rozbít na tomhle, tak je tady ta střešní daška. A to, že zatím je ještě v oko. OK, jsme zpátky ve hře. Pade napade. Uhu, profesionální juggle, to je ono. Podráždí Gryfa. OK. Tři juggly. Když ho jeden trefí, tak mě to stačí. Nice. Perfektní. To je ono. Máme miniona pro Power Overwhelming, Darkshire Councilmana. Hašíko vypadá taky dobře, pokud bude hrát něco za tři. Dobrá, tak ten minion je pryč. Nevím, jestli by se nevyplatilo sundat jednoho z těch jugglerů. Protože potom budou dostatečně silný na to, aby ti namlátili docela hodně ten obličej. Ideální top deck samozřejmě. Nebo no, 18 životů. Čtvrtý kolo. Jop, jugglers for the win. Dobrá. OK, tak jo. Čtyři. Stačí si říct a je to tam. Není náhodou mrtvej? Jo, je mrtvej. Já jsem ani nespočítal damage. On je mrtvej. Rip. Well played. OK. To nebyl BM, já bych normálně misnul Little. Rank 13, ano. Na rank 13 se dává Little, i když ho byste ho normálně mysli. Takhle se hraje zů. Jej, 10 goldů na kontě. Zatím dobrý, jedem dál. Gul'dan versus Garrosh. Sandman. Tak jo. Do srandy, čas nahodit. Ultra Hard Try Mode. 13. rank, to je přesně ten čas. OK. Rizikový místa proti Warriorovi, tak jsou Whirlwindy. První přichází ve třetím kole, Ravaging Ghoul.
Fury Warrex. Jak chceš? Snaže tohle by mohl být jeden z důvodů, proč vyměnit Haunted Creepera za Nerubian Egg. Protože když jdu proti Warriorovi, tak vejce je lepší proti němu než tohle. Protože když zablinduje moc krát, tak... tak si v podstatě aktivuje to vejce bez mýho přičinění a já mám 4-4 a to je pro něj další hrozba. Hůř se s tím vyrovnává, než s tím pavukem. Žádnej revenging ghoul? Fakt ne. Drain life? Technikion? Radši miniona, než špatný spell. 2 damage za 3 many. To je hodně slabý. Spite. Jedna face, jedna potom přijde sem. Dra. Akorát, že tu druhu zastaví tohle. A dáme tam další hrozbu. Teď jdem face. 15 životů, 5. kolo. Máš bro? To nevypadá jako bro, nebež. Dobrá, přežívá 2-3. Tvoje armor je pryč. Slam. To ještě pořád žije. Tak jo. V ruce mám 8 damage na puli, 2, 12, jsou 3 many, Soulfire vyhrává hru, Power Overwhelming vyhrává hru. Ok, pokud nevyhraju hru, tak hraju tohle. White Terror, kombo s Power Overwhelmingem, Blood Knight, ale Warrior nehraje žádný Divine Shield. Pokud to není Cthulhu Warrior. A zatím mě neukázal vůbec nic, co by tomu nasvědčoval. Zatím to vypadá jako Control Warrior, který nemá vůbec žádnou kontrolu. OK. Overwhelming sem, tohle sem. White Terror sem. A myslím se, že na tohle útok. Tež... 4-5 many, můžu si to pnout. Tohle něco mění? Spíš ne. Tak. Hlavně nenechat tu úzu na poli, kdyby já hodu měl v ruce execute, a je pro něj složitější aktivovat tady to jakoby zraněný. Jo, přesně tak. Je potom pro něj mnohem složitější tady to zabít, když to není zraněný. Revenge. Za 3. BGH. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Na to nemám manu. OK. Darwolf Alpha, Dwarf Tap. Není tohle něco? Abusive Sergeant, Dwarf Imp. To dává víc damage na pole. Tak. Slabý minion je doprostřed, silný minion je na kraje. Až budu něco obětovat, tak abych nejdřív začal s těma slabýma. Shield slam. 4 many. Druhý shield slam. Nebež.
Okej. Okay. Tady ty dva. My seal for Argon. Sever my ring. Why do you fall? Tak. 8-12. Když hodí armor, tak je pořád mrtvej. Dobrá. Doktor Boom, žádný armor. Docela riskantní. A tentokrát se mu to nevyplatilo. Ale je to tam. Saint Mandole. Oje. Oh yeah. Harouk. Watch your back. Your soul shall be mine. Ty trojky jsou celkem dobrý proti jemu. Ale jednu stejně zahodím, protože chci najít tu jedničku. Ideální ruka. Co mu nebyl dělat v prvním kole? Dobrá otázka, asi posled Blazer. Druhý kolo, Dark Shadow Councilman, vyzkoušíme, jestli má SAP nebo Shadow Strike. OK, teď se nějak extra nemusím strachovat o řešení tady toho, protože Mortal Coil to řeší. Tak. Nebudu za něj dělat ten útok, protože i když zautočí se, tak tu pořád je jeden damage na něj, že Mortal Coil ho dokáže potom dorazit. Okay, dvě karty za jednu. Souhlasím, to je úžasný. To je Eviscerate, druhá karta zleva. Teď je úplně nalevo. Power overwhelming. Tady máš kartu, kámo, asi jak jednu vezmu. Tak bych řekl, že to je úžasný, mám kontrolu nad polem, plný životy, můžu tapovat celý den, každý den. Oh, demo to Evisi, to agent. Dává smysl. Implosion agenta. Jeden Fan of Life už proběh. Potom bych tohle mohl mít do komba s Jugglerem v šestém kole. Alternativy jsou celkem slabý. To je ono. 5 minut. Tak jim bych řekl, úžasný. Belčera sunáme jedním minionem, easy. OK. Dokážu vytáhnout tadyto společně s Jugglerem a s Power Overwhelmingem. Juggler je potom jako kdyby stál jednu manu. To mě nevíde. OK, takže hrajeme jenom tohle. Power Overwhelming na tohle útok. So many possibilities. OK, Sea Giant, Power Overwhelming. A nebo si to ještě můžu nechat. Zahrát 2, 4, tohle. Myslím, že je lepší. Tak, nejdřív se podívá, kam půjde ta kudla. Samozřejmě face. Ten snížant je trochu horší proti rogue, protože ho dokáže sapnout. To je v pohodě. To je docela dobrý. Když budu mít smůlu, do toho hodím nože. Wolf Rider. Ideálně v téhle situaci. Vážně? OK. Ideál. Dvakrát face.
Ještě jednou. Výborný. Taky si myslím well played. To je v pohodě. To taky hraju. Teď si ti naaktivuje vejce. OK. Tak to stojí 3, když vytáhnu tady, takže můžu zahrát úplně všechno plus ještě ten jeden drop, který si vyberu. Jako to nebude spell. Power overwhelming. Co dobrý. Councilman, co dobrý. Sea Giant, to co dobrý. Tak. Jak jde útok? Tady ty dva sem, tady to se aktivuje a nemůže s tou čtyřkou útočit nějak do tady toho. Mně přijde asi lepší. Máš sub? Žádnej sub. Výborný. Ideál. S tím Nerubianem se asi pořádáme Power Overwhelming plus Tito. Bych to tak viděl. To je úplně jedno, kam ho pošlu. Tohle sem. Tady to taky sem. Vysoký číslo, docela dobrý. On dvě hrozby, jedna zraněna, takže ji nedokážeš rozstrajknout, takže jediná odpověď je sub. Čtyři, pět, šest damage. Plus eviscerate. Deset damage. A jsme v té fázi, kdy já mám víc životu a mám lepší hero power než on. Myslím, že je extraordinary. OK. Tohle na pole, tohle jde sem, tohle jde sem, tohle jde sem. Tady to jde na levo, od toho impa. A jde to face. 6 damage na poli, 4 damage v ruce, 2 damage zbývají. Vážně zabil toho impa? Misplay. Zabij tohle. To jsou ty 2 damage. Ještě si to přepočítáme. 8 plus 3. Ještě si to upnul pro jistotu, že jo? Jo. Ne, on čo. 9 plus 4, ještě se nevzdal, ok, tak ne. Nechává to na mě. Jej, hvězdičky. Rank 12. To je ono. Rank 13, rank 12, to je přesně to období, kdy začíná hard try mod a takhle teda hard try mod vypadá. Tak, takže to by teda bylo všechno za tady tu epizodu, pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat, jinak teda, naschledanou.